jsem to sebral? Ty krávo, to bude halus, ježiš. Ale úplně se na to těším, mrtě mě to jako baví zatím. Jsi se na začátku failil, ale... What? Zachovejte blablabla, sterilitu. Nemůžu, jo, můžu. Léčení kvé. To je zamčený, viď? Yes, takže musíme běžet zpátky. Sem teda asi pravděpodobně, jestli to někam vede. Jo, jasný, to je výtah. Teď pojedu nahoru, nebo dolů, to nevím. A teď to úplně si jede, úplně to začne klepat se určitě se mnou. Tak ne. Mám baby odhad. Jo. Tak pojď, kamaráde. A další. Shit, jo. Ale vypadá to super, jako, ty efekty všechno. Kredity. Ještě tedy pravděpodobně půjde i nakupovat. Což jako to je určitě dobře. To je můj oblíbený prvek. Jo, to musíme si tu telekinezi, což. Tak ne. To je tak kudy? To je asi... Ne, to je nějaká skřínka. Bonusová. Kanenka mám jít, jestli mám jít dolů. Tady je asi taky další skřínka. Zpátky nahoru. Nebo ne? Tady jsem přišel? Ne. Dupnutí. Jo, to je asi... Jasný, jak to jsem pochopil ještě. Ježiš, to je halus, to je halus. To bude nářez tohle, úplně se těšíme. Dostat někdo musí řvát, ježišmarja. Co ty tady, huchu? Au. Vypadám se tak doktor. Aha, počkej, tam to půjde nějak si opravit. Počkej. Kámo, já ti pomůžu. Žije. Ber ho, yeah. A teď jsem dostal nějakou zbraň určitě. Že si, jo, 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 to bude ta. To bude ta plazmová řezačka. No je to ne, myslím, že se tak jmenovalo. Tak to si musí... Vyplejt vám náboje, musíme si šetřit, já myslím, že ty... Mnoho nebude. Bude další tam. Aha, to nemůžu otevřít, škoda. 28 nábojů, no. Tak teď si máme si
To nemůžu používat. Jak to mám teda obejít asi? Aha, tak přece jenom polavil. Chudák. Patří mu to. Jdem. Z tebe nepadnou prachy? Ani z tebe? Tak to je smůla. Yes. Co je o dvě? No. Ty šmejde. Tak to jsem pořešil, ale bylo to zákeřný. Prachy? To je lékárna. To jsem, to ani nevím, jestli bylo v jedničce, že když jsem z nich dupnul, že mi z nich něco vypadlo. Je to možný, já to moc jsem to jedničku nehrál. Co je toto? R. Jo, mám jít tudy, takže to je, co je tohle, počkej. To je jenom něco buflo. No, asi nic. Tak jdem, dále jít. Tady bude určitě nějaký psycho. Ježiši. Tady na mě něco skočí. Tak, jdem na to. Připravit. Pozor. Ty idiota, proč to zavřel? Padej, debile. On mě odsoudil. Co teď budu dělat? Mířit na hetku. Ty má to super fyziku. Tak trochu mi došly lékárny. Doufám, že z nich padnou. Svině. Tak to je, tyjo, hodně dobře udělaný. Co to nefunguje, pomoc.
Že ten kamarád tady nechal, to mám fakt radost. Půjdu třeba tudy. Lékárna. Ne. Tap. Takže to bude asi něco k... PDAčko v důmoji. Takže mi se nechce číst. Mám málo lifeu a to mi štube. Hodně mi to štve. Jo, už se to ukazuje. Aspoň tady checkpoint. A jdeme dále. Tak. A teď... Pohoda. Jdeme dál. Ahoši, oni se nepokoušeli. Hackování. Co mám dělat? Aha, to bude asi nějaká jakoby minihra. Jo, takhle. Ještě král, co to bylo jako. A jako co jsem měl asi dělat, když mě ten debil přepulí. Ježišmarja, to bude zase, tyjo. To bude něco, už to vidím. Tak nejvíc, než tady určitě se, tady se zdržím jak prase. Co se teda říká hikování? Aha, tak to bylo nějaký zpomalení času asi. Tak to bude něco na tom, na bázi Wolfensteina si myslím, že si budu moct vylepšovat tyhle ty schopnosti. A tak, a tak, a tak. Takže teďka můžu asi jako zpomalovat do jisté míry čas. Jestli jsem to dobře pochopil, ale teď kudy jít? Aha. A co mám jako dělat? Co s tím mám dělat? Aha. Jasný, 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 jasný. A teď by tady ještě... To je úplně přesně jako Wolfenstein. No, tak takhle ne. Takže... Jak to udělám, ježiši? Jo, ty jsi musel zpomalit ten senzor. Co bliješ?
Oh, problém lidi, problém. Ježíš, tak to ne, kamaráde. Ty prase jedno, chcípni. Dvacet čtyři.